František Nedvěd tvořil úspěšné sourozenecké duo se svým o rok starším bratrem Janem. V roce 1996 se jim povedlo vyprodat pražský Strahov, kam si jejich písničky, které nechybí snad u žádného táborového ohně, přišlo poslechnout kolem 60 tisíc lidí. Na pouti jsem vystřelil růži z papíru. František Nedvěd se narodil v roce 1947 v Praze a hned od mládí patřil k nejvýznamnějším postavám českého folku a country. Hrál třeba v kapelách Spirituál, Quintet a Brontosauři. Už delší dobu ho trápily zdravotní potíže a minulý rok oznámil svým fanouškům, že má rakovinu. Tam mu zasáhla hlasivky. Chuť zpívat měl ale pořád. Dokonce včera v noci už jsem se zbudil ve 4 hodiny a zaspíval jsem 1,5 oktávy. Což je určitá známka toho, že ta chemoterapie funguje, ale čím více k večeru, tak tím hůř vlastně mluvím. Doktoři mi slíbili, že budu mluvit jako Bartoška, když to dobře dopadne. V dubnu skončil s léčbou, v červnu se poprvé znovu postavil na pódium a ještě před měsícem obnovil na staroměstské radnici svůj slib s manželkou Marií, se kterou měl 2 syny. Jak byl František nemocný, tak měl pořád takový chmury a to, tak já jsem si tohle vymyslela, aby měl jiný myšlenky a připravoval se na velký den. To je takový symbolický jev nebo symbolická událost, co je přesně tady před 50 lety. Ten samý den, o 2 hodiny dřív, ale... Prostě jsme si chtěli zavzpomínat. Na svatbě došlo i na usmíření s jeho bratrem, se kterým měl vztahy jako na horské dráze. Já jsem sem přišel jim vyjádřit úctu, víte, držet takhle dlouho spolu. On je anděl, on je něco jako nějaký ministr odolnosti a trvanlivosti. A možná jsem zapomněl něco říct, to musela být obrovská láska, co k sobě měl. Bratři dokonce měli v plánu společně opět začít koncertovat. To už se jim ale bohužel nesplní.